Ahoj přátelé, začíná nám druhý advent a jak můžete zjistit, tak on je takovej zvláštní. A hodně z vás bude říkat, Lukáši, co to zase slavíš nebo co to máš? Tak, hodně lidí jsem zval, hodně lidí říkalo, že přijede, nepřijede. A teď, když viděli na obrázkách, jste viděli všichni to, co tady je připraveno. Bříška. Mě to problém nedělá, ale už je jiný program, ale každopádně dneska čekám hosty a zítra čekám rodinu. No a vy můžete přemýšlet, co ten Lukáš má. A můžu vám říct, že je 37 třetin letos a jsem strašně šťastný. Přátelé, já se za vás zatím loučím a určitě uvidíte v neděli sestřih z toho, co se tady dělo. Gratulanti odešli a sobota se uzavírá. No, začal padat se sníh, takže narozeniny jsou takový, víš to, sněhatý. Ale zítra budeme pokračovat v oslavách a ono se nám trošku to přehupuje takového jednoho dne, který zase není tak moc příjemný, protože zítra, což je 5.12., máme 50letý takový nepříjemný výročí a shodou okolností se jedná o člověka, který byl mým vzorem. Myslím jako humoru a zábavy. Takže přátelé, zítra se trošku v tom budu jak trošku jako hňácnout, ale nicméně dnešek se vydařil. Já zdravím do hvězda. Ahoj. A my se uvidíme zase zítra. Víte no, to hranatý, musí se to oslavit. Ale letos se to vydařilo, mám i smích. Ahoj, tak, přátelé, 5. prosince ráno, jsem vstával a tam budu slavit. Jak vidíte, tady prostě začíná. Můj oslavenec, už to začínám taky trošku rozjetý. Tady je připravený cukrový nadem. Dneska ještě přijdou další hosti. A potom začne první odpoledne. Ještě s prvnějším večerem. Takže aspoň vidíte, jak vypadá. Ráno, že to tak ještě připravený, aby oslavenec měl připraveno, ještě Mikuláš už je. A hlavně dnešek je dneska takový zajímavější. Nejen, že mám narozeniny, já vím, že nejen, že chodíš do Mikuláš, ale ještě dnešek je takový jedno významný 50letý datum. No nic, já se půjdu do oblíc. Svateční oblečení čeká, kalo ty taky. Takže se půjdu dooblíct, no a ten den nějak prostě se bude se odvíjet. Já se proberu, tak to dostříhám. No a my se vlastně uvidíme, přátelé, na streamu. Takže jste vlastně mohli vidět, teďko jak vypadá takový ten backend toho oslavence. Začíná jsem zase stívat i na večer a já
jsem se na chvilku utrk z oslavy. A říkal jsem si, že to je taky takový můj, když si krátím k tomu večeru, si krátím ten den tady s tou hrou několika letou. Ale oslavy se vlastně přibližujou, začíná se šeřit. A když jsem byl malý, byl takový malý ratole, kluk, tak jsem se vždycky toho šeření bál. Dneska už to není televize, jakový, dneska tam hrajou bejkoviny, a tam všechno je šerty, nejsou žerty a takovýhle věci. Takže člověk to prožíval daleko strašidelně, daleko intenzivně. Dneska všechny Mikuláši moc nechodí, televize už taky moc nestraší děti čertama, tam je straší virusákem, a je to škoda. Ale já se za chvilku utrhnu a je, bude 4 hodiny. Říkal jsem si, že vlastně my jsou na tom streamu, kde si probereme to 50. výročí. Dneska ten stream bude od stolu, takže ten chat bude takový asi jiný, než jste na to zvyklí. No ale, přátelé, já jdu se pomalu slavit, jdu si vás sestříhat a jdu vám to vydat. Ahoj.